Dobrý den, vážení příznivci a přátelé naší oblastní Charity Třebíč. Srdečně vás zdravím několik dní po skončení letošní Třikrálové sbírky. Chtěl bych vám všem, našim dárcům i těm, kteří jste nám pomáhali se zajištěním této sbírky, srdečně poděkovat a popřát vám v letošním roce vše dobré. Rád bych vás také požádal o zvážení trvalé podpory naší oblastní charity, neboť naše náklady stále rostou díky pandemii koronaviru. Se na nás obrácí stále více lidí, zvláště starých a nemocných, a naše služby zdravotní i sociální za nimi výjíždí po celém okrese Třebíč. Pomáháme 5000 lidem. Prosím, zůstaňte s námi, zachovejte nám trvalou podporu. Díky.